Tradiční anenská zábava se letos konala v Nové pražské tržnici za účasti primátora soudruha Františka Štafy. S Aničkami si zatančil i ředitel tržnice, soudruh Jindřich Opava. Pražské tržnici v Holešovicích není ještě ani půl roku. Odbývá si svoje první krůčky. Vyskytla se i řada problémů, které je třeba odstranit a které nesmí brzdit rozvoj zdejšího prodeje. Pražská tržnice. Místo, kde byste měli vždy nalézt dostatek ovoce a zeleniny, denně čerstvé pochopitelně, ale i speciality, které by měly být typické pro každou tržnici. Proto sem přicházejí zákazníci, proto sem přicházíme i my, abychom se za ně a v mnoha případech společně s nimi ptali. Odkud jste vážili cestu do pražské tržnice? Ze Smíchova. A ta cesta je asi dost náročná pro vás. Jak jste sem jeli? No já jsem jela autobusem, elektrikou, takže mě to stojí 4 koruny. Jak bude vyřešena doprava do tržnice? Není zrovna nejjednodušší? No není ideální. Je to proto, že kolem naší tržnice se provádí velké úpravy tepen. Například Argentinská ulice bude opravena teprve k podzimu. Zprovoznění od Hlávkova mostu očekáváme také na zimu. Proto musí naši spotřebitelé ještě určitý čas počkat, než se k nám dostanou. Prostě tím velmi dobrým způsobem to bude metro, to budou autobusy, to bude síť elektrických drah podle vody, podle Vltavy, takže budeme lehko dosažitelní. Nevždy, že nám kladu tuto otázku. Staráte se o domácnost? Ano, starám. A co vám říká pojem tržnice? Tak pojem tržnice, to si představuju asi tak, že by tady měl být dostatek denně, teda vždy čerství zeleniny a ovoce, abych měla možnost výběru, dejme tomu, když vidím, že někde je lepší zboží a dražší, tak ho ráda zaplatím. Co byste ještě chtěla sehnat? Tak dejme tomu mák, med, čočku, houby nakládaný, takový ty laskominky. Dobře, a co si myslíte, měl by být třeba salát ve večerních hodinách levnější než ráno? To by měl, pochopitelně. Tržnice je tedy zde. V rekordním čase od února 1982 do května téhož roku jí vybudovalo kolem 150 pracovníků. Zrodilo se tak prodejní místo, jež Pražané doposud postrádali. Plocha 4300 metrů čtverečních. Své služby zde nabízí 20 prodejních organizací a přes 270 zahrádkářů, kteří tu chtějí a mohou prodat, co doma vypěstovali. Najdeme zde i velkoprodejnu Sempry. A kdo není třeba spokojen s výběrem či cenami u stánku drobných pěstitelů, může se jít podívat do pavilonu obchodu ovoce a zelenina se samoobsluhou, jednoho z největších v Čechách. Odkud dostáváte denně zboží? Tak dostáváme přímé dodávky, hlavně ze státního statku hlavní města Prahy a potom z velkého skladu Ruzině, sklad 127. Ovoce a zelenina, které dostáváte, jsou denně čerstvé? Dá se říct, že denně, protože zde třeba vidíte, že tady je mrkev, petržel a spotřebitel si může vybrat a zaručeně si vybere to nejkvalitnější zboží sám. Vaše, jak už jsem řekl, největší prodejna se nachází v areálu pražské tržnice, ale tady jsou v okolí také stánky, kde se prodává ovoce a zelenina. Jestli pak vám nekonkurují? To víte, že nám konkurují, ale my se snažíme teda těm spotřebitelům tady veškerou nabídku udělat takovou, aby jsme zase konkurovali my jim. No já se chci ptat, jestli tou hrou na harmoniku lákáte zákazníky. No tak snažím se dneska, ale moc mi to nejde. Nemám moc velký úspěch. Činnost není tedy, a proč asi? No tak částečně trh už je nasycený, no a potom máme tady velkou konkurenci. Tady, v téhle budově, je velký obchod ovoce a zeleniny. Co pak hezkého si přišla koupit hezká hospodinka do pražské tržnice dneska? Přišla jsem koupit ovoce, zeleninu, koření pro rodinu. No a podařilo se? No bohužel nepodařilo. Nepodařilo, takže neúspěšné to bylo dneska pro vás. Viděla jsem melouny, ovšem přišla jsem pozdě. Dále jsem viděla jabka,
rajčata, okurky. Ovšem všechno máme doma na zahrádce, takže bohužel jsem nedostala to, co jsem chtěla, meruňky a tak dále. Vidím, že máte taštičku plnou, no. To by mohlo být vysvědčením toho, že třeba jste spokojená, ale možná, že nejste spokojená s návštěvou. Já jsem moc spokojená dneska, protože jsem koupila broskví po 12 korunách a jsou pěkný. Květák za 4,50, taky je moc pěkný. Mám dojem, že toho moc tady není, no. Ovšem, jestli tahle ta doba je směrodatná. Na to velikou tržnici je to málo ovoce. No. A co postrádáte v pražské tržnici? A ještě by tady bylo takhle dobré, kdyby jako tady třeba se rozšířil sortiment třeba s potravinama. Vy jste také spokojená? Já jsem spokojená, protože to opravdu bylo potřeba, aby tady něco takového bylo, co se nám jako nelíbí. Že škoda, že ty všechny krásné stánky, které tady jsou tak často prázdné, že tam není co koupit. Že je to málo. Já třeba byla v Bratislavě a tamto centrální trhovisko, to se teda tady s pražskou tržnicí nedá vůbec srovnat. Asi je to tím, že Praha nemá takový zázemí jako ta Bratislava. Bratislavští mají značné výhody proti pražské tržnici. Výrobní oblast, které nasávají výrobu zeleniny a ovoce, ta je těsně spjata s Bratislavou. Je to vzdálenost 5 až 10 kilometrů. K nám se dováží zelenina hlavně z Mělnicka, to je 35. kilometrů, ale dováží se ještě z Litoměřicka. My máme naši nasávací oblast vzdálenou 30 až 50 kilometrů. Slyšeli jsme desítky a desítky názorů, že je v pražské tržnici nedostatek ovoce. No jestliže o tom hovoříme v době, kdy se sklízí merunky, no tak je to pravda. Ale co chcete, jaké ovoce chcete prodávat v době merunek? My se můžeme pochlubit tím, že jsme sem jako první v Praze vůbec dostali ku příkladu do prodeje jablka z Jižní Moravy. Otázka nedostatku ovoce je zcela přechodná i v naší tržnici. A co netradiční výrobky a speciality, které dělají tržnici tržnicí? Ano, chceme se dohodnout se zahrádkáři, aby nám vyráběli věci, které pro nás nemůže vyrábět zemědělská velkovýroba. Vezměte špargl, když mnohé naše hospodyně ani neví, co to je. Vezměte různé druhy salátů. Kdy pak se objeví u nás v trhu por, ku příkladu? Řetvička by měla být prodávána po celý rok. Vidím, že jste nakoupil. Otázkou je, jestli jste nakoupil úspěšně a zdali jste spokojen. No, moc spokojený jsem hlavně sám se sebou, protože koupil jsem cereál, stál 3 koruny a když jsem šel do toho stánku, tak jsem zjistil, že vedle mají za 2,50. Takže jsem na tom jako dost prodělal, pokopitelně. Tak ani ne, tak na ty prodavače jako spíš na sebe nejsem spokojený. Tak můžu říct akorát to, že teda je to dost dobře zásobený, ale to ty ceny, to, které jsou tady, tak si to každý toto utváří sám. Na státním obchodě to máte daleko levnější než tady. A můžete to jak doložit na nějakým konkrétním případu? Že třeba tady máte meruňky, to jedno kilo stojí 14, to druhý kilo stojí 18 u stánku, vedle stojí 16. V okurky byly stanovená cena, v novinách jsou za 2 koruny, že jo? Tady máte za 2, za 3, za 4. To je divný. No podívejte se, když přijdou zákazníci a hospodyně, tak je na nich, aby si v první řadě ten trh prošli. Ne, aby nakupovali u prvního stánku, to nemá, prostě je jiná kvalita, jiná cena, aby se ta hospodyně nikdy neukvapila. Ze Slaného jste přijeli? Ano. No a kdo vám poradil, abyste jeli na nákup do pražské tržnice? No, my jsme sem přijeli kvůli tomu, že tady mají hezký prostor, ale i že tady mají hezké věci. No a co říkala maminka a tatínek? No, taky se jim to tady hrozně líbilo. No pokud jde o zboží, co říkali? Že to tady měli hrozně plný, no a málo laciný. Pravdou je, že některé ty produkty, do kterých se vkládá větší objem živé lidské práce u zahrádkářů, že zahrádkáři požadují vyšší ceny, než je cena maloobchodní. Zákazník, který má možnost volby, ale má možnost se i bránit, když se mu zdá cena nepřiměřená v porovnání k ostatním druhům ovoce a zeleniny? Zejména se může bránit tím, že drahou zeleninu nebude kupovat u toho, kdo za ní příliš mnoho peněz požaduje. No a jestli pak se tedy vypravíte ještě někdy do pražské tržnice? Samozřejmě, potřebuji zjistit, co se změnilo k lepšímu.